mám blbej potik toho, ty vole. Ale to je dobrý. Třeba je to bobr. Zmutovaný na kapra. Jako fakt budem spolu dostanu, jo? Tak teda můžu spát venku. Hej, Jarko, pát dáko. Hej, bacha. Pupát, hej, pupát. Vždycky, kdo bude chtít pumpu na lehátko, tak mám tady ruční pumpu. Taky sní pížamo, že jo? To víš, jo? Ne, to sní vajden. Modrý kýbl nebyl náhodou bílý, tady takový to. Ne, to bude. Dej to dole, musíme, to bychom zapadlo ve zemi, protože mám to za zůle. Teda je to prostě. Chcete, že budete do večera vidlet? Pochybuju. Ne. Já kameruju. Kameruješ? Já musím. Ano, tady nám jeden jde. Lopatu. Ne, nechně, dobré. Tady se chytá. Ne. No a tady taky, no. Tady všichni jsou. Jo, všichni jsou dokumentováni. Jasně. To si kuřte. Já si kouřím. Jste chytli už? Ne, je slunce. Chlouby. Tři cejny, já vím. No, tady se spí. Tajte, dárte, všichni, jak se vede. Já to nekecám. No, tady se někdo snaží něco dělat. Furt křičí. Co Jaro, co schytl? Hovno. A ty? Nebuď tak prostý. Ty schytl co? Hovno, ale měl jsem spadět záběru. Jsme tady všichni? Jo. Bordel, žádné pobíhání nikde. Když se stane děcka, může se stát nějaký průser, sebevětší blbost. Dojdete, někdo spadne do vody, budete okamžitě řvát. Je to jasný? Jasně se. Ne, jako spadě asi to je schopný. Takže první adept na kadibutku, takže 3 minuty a zpívat pesa a sladba. A to vál, víte, a co když se vám bude chtít na záchod? Na tady za blbosti. Co když se vám bude chtít na záchod, to tam bude. Ano, a Vaša bude zpívat pesa spadla v kadibutce. Kdo by šel chodit na zpívat? Ona když je pobyšel na 5 hodin. A mě vyslízal. Tak, děláme to chopo, ne? Děcka, tady se seřadíte. Ano, na dvě řady. No, je tam rekord. Je tam i taky. Musím si toho světlo jsem taky nevěděl. Has it just begun?
There's a place I like to hide, a doorway that I run through in the night. Relax, child, you were there, but only didn't realize you were scared. It's a place where you will learn to face your fears, trace the years, and light the way to your mind. Commanding in another world, suddenly you hear and see this magic new dimension. Visualize your dream according to the present tense. Put it into a permanent form. If you persist in your efforts, you can achieve dream control. Ale co stalo, lížete? Si něco spravuje. Tady. Tam je to. You saved the vein and the dream the main, your soul set free to fly. A round trip journey in your head, master of illusion, can you realize your dreams alive? You can be the guide, but with you what you know. Kdo jsi? Kdo jsi? Mumie.
has it just begun? There's a place I like to hide, a doorway that I run through in the night. Relax, child, you were there, but only didn't realize and you were scared. It's a place where you večeři bude mít párky, žádné ryby. Tak jste slyšel.
Takže vydržel. Já se. Byla to paráda, to se Umí! A činí mě, pane!